pozvu na pódium dalšího hosta, kterým je Markéta Kratochvílová. Vodu, víno, pivo. Já jsem v pohodě, děkuju. Ušetříme, ne, vodu naleju. Markéta Kratochvílová, designérka, zanedlouho bude probíhat design, kde budou vidět tvé věci. Přední řady, které si zaplatili vyšší vstupné, mohou vidět na vlastní oči. To všechno je tvoje výroba. Já myslím, že můžeme se podívat možná na video, kdo to bude lépe vidět, a že bys okomentovala některé své výrobky. No. To jsou neuvěřitelné věci. Tohle je teda z akce, která teď proběhla. To byl Fashion Week, spolupráce s Natálií Dufkovou, kde jsem jí vlastně ke kolekci dělala takovýhle naušnice. Natálii mám i na sobě, tady tyhle šaty. Pojďme dál. Jo, to je zase z toho Fashion Weeku takový hezký detail, no, to je naušnice. Já jsem to tam dala, protože jsou to hezký fotky a jsou takhle krásně na podél, že jsem věděla, že se vám to bude vejít do té televize. No a tohle je fotka s, jako teaser na tu akci, která teď bude, a to je design blog. A to jsou fotky, které vznikly už loni, kdy jsem udělala první nějaký nástřel té nové kolekce. Tenkrát ty dva první kusy budily moc pozornost, tak jsem je zase uklidila a rozhodla jsem se z toho udělat celou velkou kolekci, kterou teda představím letos. Mm-hmm. Wow. No, to je taková jako tajemná. To jsem se chtěl zeptat, tak ta klipsna na nose, to se nosí jak? No, ta klipsna na nos, tohle já pardon, že tomu říkám tak ošklivě, ale protože ona, jako nejsem tam nějak moc extra hezká, ale je to nejúspěšnější fotka mýho Instagramu a vlastně tato fotka tak nějak změnila trošku chod Bold Studia, teda studia, který já jsem založila, to je takový můj projekt. A tady jsem poprvé teda ukázala na svět tady tu klipsnu na nos, jak říkáš. A je to teď jeden z mých možná můj nejúspěšnější produkt, no. Teď mi nedávno psala jedna dívenka, že už to potkává i v Brně a že to je úžasný. Už v Brně? Jo, no. Tak to je úspěch. Klip já čekal, co řekneš. Regiony. Psala mi kamarádka, no, že je v Londýně a že to nosí v Brně, dobře? No tak kamarádi to mají všichni samozřejmě, že jo, ale takový ty jako lidi, který ani nevím, kdo to je, jo. To je právě pak to hezký, a no. To se nosí jak, kdybych... Takže to asi není no, pro kluky. No, takhle nemáte tam nic, žádný píchnutí nebo nic, prostě je to jenom nasazený a teď jakoby se to upraví na ten tvar toho konkrétního nosu a potom v rámci třeba make-upu se to může lehce přilepit, aby člověk se nebál jako nějak se šklebit a prostě pařit a vydrží to pak celou noc. Mám to osobně vyzkoušený, že to vydrží celou párty až do rána. Dobře, takže to je spíš na party. Já to nějak jako nespecifikuju. Já to vždycky jako ukážu to na sobě a potom nechávám ten produkt, ať si žije svým životem. Takže bych nikdy neřekla, jako, že to je třeba na party nebo... Jasně, to. Můžete normálně kamkoliv na poštu prostě, s lopatkama, když jdu. Ano, přesně tak. Proti gustu žádnej, když putát, no. Určitě. A to se tam... A odlepím to potom? No, jasně. To je... No. Jo. No, mám to sundat? Nebo... Ne, to si jako... Ne. Mě zaujalo, že to lepíš něčím. A mě zaujalo, že ty tvoje náušnice se dají používat i pro lidi, co nemají píchnutá uši. Jo, píchnuté jo. Uši. Takhle to, co mám na sobě, tak vlastně tady vzadu mám takovouhle nasazovací věc, kterou můžu takhle snadno sundat. Taky to upravuju jako na ty konkrétní uši. Teď nevím, jestli se trefím zpátky přes ten čtyřlístek. No a tady mám takovouhle malou věc, kterou jo. Taky vlastně takhle... Jakoby nasadím vzadu na to ucho. No. Takže, jo. Hele, a jak to přijímá české ženy? Já už vlastně tady tuto kolekci, tady tu Expelled kolekci, tak tu mám 3 roky. A ten první rok to bylo takový, že nikdo nevěděl, co to je. Já jsem pořád vysvětlovala, jakože... Podívejte se, to, co je tvar toho Cčka, to jsou náušnice a to, co vypadá jako takový Lko, to jsou prsteny. Jo, to jsem musela vysvětlovat. A všechno, furt jsem to musela vysvětlovat, jakože takhle to funguje, takhle se to na to ucho a tak dále a tak dále. Tady ten prsten, že to je open face, že se dá prostě nastavit velikost na každý prst, že to je strašně variabilní a to. No tak to jsem pořád omílala jako kolovrátek a
Teď mám pocit, že už jako taky to tak jako líp dejchá ta kolekce, no, že už... Už lidi pochopili, že to jsou náušnice a prsteny. Jo, a taky možná i je to moje prezentace, že já vlastně 3 roky to neustále prezentuju a hledám jako nějaký taky kreativní způsob, jak to představovat, jako i v různých stylingách a kombinacích, takže i sama to jako vysvětluju víc a víc, že to... Jak jsi se dostala ke šperku? Nebo ještě jinak, vzpomeneš si na svůj první šperk? Co jsi dostala? Jo. No, můj první šperk. Já jsem tam chtěla dát fotku a pak jsem na to zapomněla. Dobře, tak můžem, jestli tam ne, máš fotku svého prvního šperku. Můj první šperk byl můj první vypadlej mléčnej zub. Byl první šperk? Jo. Který mi můj otec, který je zlatník, tak mi ho zasadil do zlata ten zoubek a já jsem ho nosila na řetízku. To byl můj první šperk. A opět, jako bylo to skvělý, úplně jsem se s tím cítila jako hrozný king, jakože mám prostě ten zub. Taková trošku indiánka. No, bylo to takový, jako vlastně... Kanibal. Vlastně má to takovej, jako až přírodní, takovej domorodý charakter, vlastně ta věc, no. No, ale jsem to měla hrozně ráda. A pak ještě na tom řetízku jsem měla takovou zlatou destičku, takový kousek zlata, a ten jsem kousala v zubech. Takže teď ještě, než jsem vlastně šla sem, tak jsem ho hledala doma, tady ten kousek. A našla jsem ho a jsou tam fakt ty otisky těch zubů, jak jsem to žvejkala. To je výhodný, se člověk narodí jako dcera zlatníka, že může žvejkat zlato. To nám se nestává. No takže jsi šla ve focových šlepích? No, to bych asi neřekla. Ne. Já jako celkově ty autority moc ne a tím životem jsem si tak jako musela najít sama, co by mě tak jako bavilo nejvíc a po všech uměleckých školách, střední a po umprumce a tak jsem nějak jako zůstala u toho šperku, nebo zakotvila u toho šperku, ale je to čistě jakoby moje cesta, no. A to, že otec je zlatník, tak to je taková super výhoda, jako teď. Jdeme do zlata, já vím. Občas ho tak jako zneužívám, občas musí něco vyleštit pro mě a tak, jako je takovej... Jo, on ti leští kolekce, trošku, kdyby měl třeba přijít nějaký zájemce o nákup pro manželku. Jo, když třeba něco nestíhám, tak s kecama mi pomůže něco třeba dělat. Ale říká, že jsem lepší než on, takže i když myslím si, že to je trochu výmluva, aby nemusel nic dělat, že vždycky řekne, no ale ty už jsi lepší než já, tak udělej si to jako radši sama. Vylešti si to sama. No asi se mu líbí tvoje kolekce, ne? Já nevím. My se o tom jako, ne, že nebavíme, ale já to po nich nevyžaduju, ani jako po... Aby tě chválili. No. Prosím tě, české ženy přijímají to, že to nejsou úplně standardní šperky, z toho, co jsme viděli, jsou takhle už otevřené české ženy, nebo říkají, na to jsem příliš stará, to opravdu už není pro mě. Tak moje zákaznice jo, a pak samozřejmě jsou takový, který se snažím někdy přesvědčit, nebo když vím, že by to mohlo jít, tak třeba do toho jakoby jdu nějak, že je přesvědčím a pak se to nějak stane, no, že některý lidi stojí za takovou jako bariérou, mají takovou zeď, a je potřeba na ně sáhnout nebo jim to narazit na to ucho nebo prostě trošku je víc k tomu popostrčit a pak to jde, no. Dneska se hodně mluví o 3D tiskárnách. Dělají se šperky z 3D tiskárny, to používáš? Já to nepoužívám. Já jsem chtěla používat 3D tiskárnu, protože mě to zajímá vlastně i ty technologie, kam posouvají ten obor. Ale v momentě, kdy jsem si vymyslela kolekci a začala jsem na ní pracovat, tak jsem zjistila, že ty moje ruce vlastně to udělají líp. Mm-hmm. Takže pro moje kolekce zatím jsem ji nevyužila. Ale není to proto, že bych jako byla nějak uzavřená těm technologiím nebo byla nějaký jako plně ortodoxní krafťák, ale protože prostě já jsem to v ten moment, třeba tady ty fluidní tvary, já jsem je dokázala udělat líp než to 3D. Já jsem totiž viděl velkou budoucnost v tom 3D, protože za mladé my jsme chodili kupovat do zlatnictví, že ty Fanny Cartier a tak dále, ty šperky, já jsem si říkal, dneska bych mohl chodit do Copy Center, vytisknout si to, mně to přišlo jako výhodnější. No oni jako jsou, že jo, je taková produkce, no, no která to mě je přijde, takhle... Miláčku, to jsem včera ti nechal vytisknout 3D tiskárně. Stálo to 60, no je to originál. No, tak to se dá určitě. To už se dneska dá, to mě docela finančně uklidňuje.
Já myslím, že dneska, jako když člověk chce, kdyby ses řekl, dneska chci udělat šperk pro svou manželku, tak do týdne ho můžeš mít. Když se o tom bavíme, muži ženy, když ty vyrábíš šperky, to musí být obtížný, ne? Aby ti muži dávali šperky. Máš asi dost jako vysoký vkus? To bych si udělala líp. Dávali šperky, no. No mě já zase těch moc, jako moc mužů nedalo šperky. Tak ono už nemají kam, že jo? Já nevím, já jsem, no moc krát jsem jako nedostala šperk. Tak že... zástupní prsten třeba nebyl? Ten byl. Neříkáš tam označeně. A byl hezkej? No, jako tak asi... Nevím. Bylo to romantické gesto. Tak můj zástupní prsten, já už ho nenosím, že jo? Takže je to takový divný se o tom bavit. Ale tak mám věci, že jo, hlavně od mýho tatínečka. Tak to jsou od muže šperky, který pořád mám. Když já strefoval se ti tatíneček do vtusu? Ne, vůbec ne, to bylo hrozný. To každý Vánoce to bylo takový, jakože... Nejdřív jsem dělala scény, pak další a další Vánoce, tak už jsem věděla, že se musím držet a musím udělat takový to krásný, jak ta scéna z těch pelíšků, že jo? Jak hezký. Hezký boty. No, tak jo. Ale tak teď už to beru zase taky trochu jinak, že já ho v tom vidím, třeba toho otce, že já vidím v tom ten jeho vkus, tak... Mě taky dělá radost. Takže to by ten vkus nehoval. No a tak co se dá dneska vymýšlet nového, co se vkusu týče se šperky? To je docela jako staré řemeslo. Hele, no, prsten. A tak co se dá udělat s prstenem novýho? No všechno, že jo. Jako tak prsten... měl by být kluhovej vkusní. No měl by nějak držet na tom prstě. To asi se shodneme, to je dobrý předpoklad. To asi jako by mělo být, no. A potom jako, já nevím, tak jako to je otázka pro člověka, který v tom vidí neomezenou škálu jako možností a já neustále vymýšlím nějaký nový nápady. Takže pro mě to je úplně jako plejáda možností, jo. No dobře, tak dobře, a co s tím prstenem můžeš, tak můžu nosit tady u dlaně nebo dál, jak ho nosíš ty? No. Může být těžký a pak mi jako nezvednu ruku. No tak ruku. To je takovej můj systém, jak to řešit, no. Že já vlastně si vezmu ty ruce, teď si řeknu, OK, tak klasický prsten patří někam sem, tak já to třeba ještě protáhnu tady tenhle ten koneček, že dám ho přes všechny ty prsty. Nebo ten prsten protáhnu směrem tady na ten nart. No a... Horní hra na ruky, nebo tak nějak? Nebo ho nasadím tady na tyhle ty prostřední články. Prostě já vlastně pracuju s tou rukou jako s takovým prostředím, který se dá obsáhnout různě a celý. A potom mě taky zajímá, jak se s tím bude dát jako existovat. Jak se s tím dá existovat, když mám takhle 2 kila na rukou? No ovlivní to gesta. Jakože třeba vaše gesta jako budou výraznější vizuálně i jakoby pro vás samotného, jakože prostě to člověk... No nechtěl bych o tebe dostat facku, no. No. No, takže mi to ovlivní celý gesta, celou figuru, pohyb. Jo. A teď jakoby záleží na tom, člověk si to vybírá, nebo moji zákazníci si to vybírají tak, aby jim to nějakým způsobem dělalo dobře. Takže určitá ta emoce jim dělá dobře. Třeba to, že to působí nebezpečně, jim dělá dobře. Nebo některá zase jako, že já mám i takový třeba jemnější věci, takže je to elegantní. Nebo ten futuristický moment, že má na sobě něco moderního, něco, co prostě odráží jako nějaký future moment. Mm-hmm. My jsme se bavili o těch snubních prstenech. Já jsem malně hledal, jestli neexistují nějaký rozvodový prsteny. Víš, že by se to člověk jako navlíknul a říká, hledám převoznici. Sorry. No, tak to je taková debata, kterou jsme vedli s jednou mou kamarádkou, jako jestli by to nestálo za to. Stálo. Ale je to takový pro mě, že já furt nevím, no, jak bych se s tím vyrovnala. Jakože... Já ten prostor mám furt volnej, že já jsem si říkala, OK, tak po tom rozvodu udělám si tam nějakou brutální masu a napíšu si nějaký
Nevermore, nebo jo, prostě ne, nějakou, jako... To bylo hezký manželství, co? Evidentně netrvalo 40 let. No, ale to jsou takový ty první jako chvíle a pak to z člověka nějak opadne. A, takže vlastně já bych asi v tuto chvíli, kdybych si chtěla dělat prsten, který by nahradil ten snubní, tak bych jich měla asi 50 už, jakože po roce od rozvodu. Takže, jako s různými nápisy. Jo, s různýma jako etapama. Nevermore, ten parchant. Jak se to vyvíjí, což možná by to byla taky zajímavá kolekce. No. Markéta Kratochvílová. Vodu, ne? Chceš v pohodě. Mám to nějak komentovat? Je to další číslo? Ne. Semafor nebude. Jenom si odskočí, jestli... Já si odskočím. Já teda tu knížku... Já když jdu na záchod, taky vždycky s knihou. Abys mi ji nevzal. Ježiši. Vrátí se? Výborný. Vrátí no, se? Ne, určitě, to jde na chvilku jenom. Jo, jde na chvilku.